Posádku v rámci mistrovství České republiky historických vozidel Vlastimila Neumanna a Otto Slezáka z Ford Escort RS Cosworth a poháry za první místo v rámci kategorie 5 i první místo v rámci té absolutní klasifikace těch samotných historiků. Mám to tady odděleně, takže potom se můžete podívat, jaké tam byly rozestupy nebo kam až se dostali mezi ty velké vozy. Vlastimile, byl to mistrovský závod, zasloužíte obrovskou pochvalu, závodíte s vozem, který je historik, ale současně závodíte na rovinu s těmi nejrychlejšími auty. Jak se vám tady líbila ta sedinská soutěž? Nebyla třeba v vozovkách moc rozbitá, někdy si stěžují jezdci, že pro ty historiky bývají některé ty trati rozbitější? Dobrý den, určitě ne, my jsme maximálně spokojení. Já si myslím, že k tomu rally patří občas trošku penetrace, která se tam objeví. Je potřeba se s tím nějak srovnat, popasovat a skvělý, za nás na jedničku, perfekt, děkujeme. Věřím, že tady s tím autem je to super zážitek a super svezení, vidět už víc jak 20 roků staré toto modelu.